Tuhle tu krabici už z mojí tvorby znáte. Ale co neznáte? Je druhý menší bráška, dámy a pánové, Nufí klávesnice. Takže R96, super, jsem s ní mega spokojený. Vypadá takhle, mám ji ve světlé barvě, já tady nemám nic jiného světlého, ta klávesnice razí na stole, jakou je ta, jenomže to v tu chvilku byl jediný model, který měli. A jediný model, který měl spínače, který já jsem chtěl. Si 15-17 dní na jedno nabití s tím, jak teďka svítí. Mega spokojený. Tak moc spokojený, že jsem se rozhodl objednat si R60. Úplně malinkatou ořezovku. My se teď podíváme na ty největší rozdíly. Samozřejmě, že ten hyper největší rozdíl bude v tom, že R60 je menší. Je to mnohem víc ořezová klávesnice, než je R96, ale je to taky nízkoprofilovka a tahle tam má brown switche. Nevěřil bych, jak velký rozdíl v tom bude. Takže jdeme na to. Tohle je věc, na kterou já se obrovsky těším. Styl klávesnice Kawai. Pane bože, jak to může dopadnout? Dopadá to v tomhletom případě mega bohově. Prostě styl klávesnice Kawai. Wow. OK. Zase tady máme návod. Plus nálepky. Pecka, ale já už návod nepotřebuju, protože už jednu Nufí klávesnici mám a oni se chovají úplně, ale úplně stejně. Je tady něco víc? Je tady něco víc. Klávesy, vyhazovák, nožičky, spínače a dongle, USB-A do fajky USB-C, což se mně hrozně líbí. A pak je tady malý USB-C, USB-C. OK. Výborný. Malá ořezová Nufí klávesnice. První velký rozdíl, nemá výklopné nožičky, ale mám tady náhradní silikonové ťapky, když bych náhodou tyhle urval. Ta klávesnice drží na stole. Hodně dobře. No, na tom mým úplně nejlíp ne, protože já tady mám něco jako koženku, ale jinak by držela. Mňamka, pojď dolů, pojď. Toto mají všechny Nufí klávesnice společný, lesklý, štítek. Tady je 2500 mAh baterka, v té větší je 4000 mAh baterka. Každopádně zvuk té klávesnice. Neuvěřitelně příjemný. Toto je prostě fantazie. Ovládání úplně stejný. Vyberu si, jestli Winsky nebo Mac, vypnu to, drát nebo bez drát. Takže jdeme na to. Bez drát. OK. USB-C je umístěný tady. Víceméně R96 to má všechno na té zadní části. A ovládám to úplně stejně. FN, šipka, měním režimy. Zase bohatý, silný podsvícení. Toto je nejslabší level, po nejsilnější. Za mě výborný. Krásně čitelný, krásně viditelný, absolutně v pohodě. To ovládání je tady stejný. Stejně jako pro boční ledky, které jsou malinko menší, nejsou tak výrazný. A samozřejmě já tohle budu chtít vyzkoušet na donglu. Takže rovnou ho vylovíme. Tak, tady se můžu podrobně podívat na ty silikonové nožičky. Cením. Mám tady náhradní spínače. Já doufám, že je mě dobře slyšet, když jsem posunul na chvilku mikrofon. Kliky spínač. Hnědej spínač. Nádherně tichoučkej. A červený spínač. Který je malinko hlučnější. A dongle. Už tady nemám, jak u té 96, nějaký držák na kabel a podobně. Vadí mi to, úplně mi to nevadí, úplně mě to netrápí.
Tady mám teď v chatu poznámku, jen nemají podsvícená písmenka, to by mě vadilo, k tomu se dostaneme, protože tady jsou double shoty, což znamená zpevněný klávesy, průsvitný single shot nebo single layer si můžu koupit, což jednoduše a prostě znamená, mám ze 2 vrstev to tlačítko, tím pádem jaksi mám smůlu s průhledností. Jo? Zas na druhé straně dají se dokoupit průhledný klávesy. To není až takový problém. Pro toho, kdo umí psát po slepu, není problém ani to, že ty klávesy nejsou průsvitný. Ono mě totiž bohatě stačí, abych viděl pod mě obrys těch kláves. Jo? Spárujeme si dongle s klávesnicí. FNR. Čekáme na připojení na dongle. A jak si se nedočká, že jo? FNR podržím. Bliká rychle. Já jdu připojit dongle do USBčka. A jsme synchronizovaní. Pokud vám přijde, že ta klávesnice crazy bliká, je to kvůli tomu, že já s ní mám na 120 fps a to si trošku nebude rozumět s těma LED diodama. Jo? Nastavení FN otazník a nastavuju ty boční diodky. Intenzitu podsvícení a samozřejmě barevnost. Za mě super. Jinak designově víceméně úplně stejný. Tak, první vezmeme spodek. Téhleté nufy versus téhleté nufy. Tyhle ty základní nožičky jsou stejný, nebo velmi podobný, tady jsou malinko tenčí. Tady je to průsvitný ze spodu, což je hrozný úlet. Tady, ukaž se, to nějakým způsobem skrz vidět není, byť tady mám zapnutý podsvícení. Další, chybí mě tyhle ty capky. Tady na to nufy myslí a je tady takovej trošilinku, řekněme, trošilinku vydrbávka. Každopádně 60 je starší model než je 96. Jo? Myslím si, že bude 60 číslo 2. Každopádně mám tady capičky, které na to myslej. Jsou pěkně zaúhlovaný, jsou silikonový, protiskluzový a jsou klap magnetický. To je prostě super. Jo, takže když je tam chytím takhle, to magnetický, to je dobrý řešení. Klap a sedím. Za mě absolutně OK. Jo, posunu se, mám krásný sklon, jsem s tím úplně v pohodě, mám to malinko zdvihnutý, ale prostě na level těch nožiček to nemá jak dosáhnout. Co se mně nelíbí, že to mám až moc kavaj. Červená, zelená, žlutá. Chtěl bych to nějak sjednotit. Tady jsem naházel k té bílé červenou, což znamená, že v balení velké nufy klávesnice mi zbyly nějaký klávesy, že jo? Ano, samozřejmě. V balení velké nufy klávesnice mě zbyly nějaký klávesy. A já si vytáhnu, já si vylovím zelený enter. Zelený enter. OK. Prostě chci zelený enter. Krásně si to sedne. Takže teď mám jednu do červená, parádička, a jednu do zelena. A řekl bych, že takhle jí to i sluší. Tak. Nádhera, píšu. Teď zvuk od kláves. A jak se na tom píše? Mám nějaký miskliky. Takže pojďme zpátky.
Je to o zvyku, je to už hodně menší. Klávesnici. Zkusíme to z několika vzdáleností. OK. Cajk. Ještě kousíček dozadu. Cajk. Teďka sedím úplně na druhé straně. R96 reaguje v pohodě. R60. Taky mně přijde, že je v pohodě. Ona se asi tamhle u počítače s tím nebude mít úplně ráda, protože... Proč? To je strašně jednoduchý. Protože tam mám několik bezdrátových zařízení a možná to bude dělat trošku bugr. Ale i přesto všechno by asi z mojí strany bylo rozumný přejít na Bluetooth. Proč? Protože s Bluetoothem tyhle ty klávesnice mají delší výdrž. OK, Bluetooth. Velmi, velmi jednoduché. FN, Qčko a držím a čekám. Piu, blikáme. Jdeme do systému Maca a jsme tam. Připojit. A je to. A je to. Teď zkusíme ještě jednou to psaní. Ahoj. Píšu na nové klávesnici Nufy a tohle vypadá krapet líp. Jo, bylo to hádáním se donglu. Jo. Bylo to hádáním se donglu. Každopádně obecně ta klávesnice by prostě na Bluetoothu měla vydržet díl kvůli obnovovací frekvenci. Na Bluetoothu má 100 odezvu 100 Hz, na donglu má myslím něco přes 200 pade nebo dokonce k 1000, nechci teďkom kecat. Velikostně je to úplně základní typ klávesnice, ten nejvíc ořezový typ, nejsou tam FK, všecko je pod FNkama, všecko se musí nastavit, nabindovat a podobně, ale do tamhleté části studia, to znamená tady dozadu k téhleté druhé kameře, na občasné psaní, je to víc než dobrý, víc než zajímavý. Na tuhletu klávesnici já totálně nedám dopustit. Je fenomenální. Je zábavná, je úžasná, píše se mi na ní dobře a dokonce i na ní mi dongle dělal trošičku neplechu tady v té části studia. Nevím proč, ale je pravda, já teďka zkusím odejít úplně na druhou stranu studia. Úplně jako do rohu místnosti úhlopříčně, což může být tak dobrých 7 metrů. Vezmu druhou klávesnici z té úhlopříčky. Obě dvě jsou na tom velmi podobně, na těch 7 metrů takhle přes nějaký krabice, přes křeslo a podobně, už to má trošičku výpadky, ale za mě palec nahoru, protože upřímně na rovinu Keychron, víte, jak mě zlobil. Metr od Macu. Už mě Bluetooth nechtěl reagovat. Tady to víceméně na těch 7 metrů reaguje s nějakýma výpadkama, ale já to tady potřebuju na 2-3 metry od Maca. Takže za mě absolutně cajk. Mně se hrozně líbí, jak je to malý, roztomilý a pořád se to drží nějakého toho nízkého profilu. Jo, je to příjemný, je to hezký. Ty nožičky jsou takový crazy, jsou zralý na ztracení, ale buďte v klidu, dají se doobjednat. Teda jako bych je úplně ztratit nechtěl a vůbec bych je nechtěl doobjednávat. Takže je mě příjemnější tenhle ten systém těch pevných plastových nožiček. Na druhé straně je fakt, že pevný plastové nožičky můžu prostě ulomit
tohle to můžu maximálně ztratit a koupit znovu. Chtělo by to ještě vyšší, jedno, abych to mohl naprofilovat. Bych to mohl, takhle to drží, skoro, ne, nedrží to stejný úhel. V prvé řadě ta 60 je tady malinko vyšší. No a pak samozřejmě díky těm nožičkám má malinko větší zdvih ta 96. Ale přijde mě to mikroskopický, rozhodně je vidět, že ta 60 je tady na startu. O kousínek vyšší. Jestli o milimetr, ale prostě je. Jo. Tak či tak, líbí se mně, jsem s ní spokojený a přemýšlím, že ji možná koupím ty průhledný kepy, ale spíš než to si počkám, až bude Halloween nebo něco a já si dokoupím ty halloweenský kepy. A strašně rád bych pro vás domluvil nějaký takovýhle merch, aby tady prostě bylo vygravírovaný mý logo a aby vy jste měli přímo pro sebe Godwin klávesnici takhle. To by bylo fenomenální. To by bylo absolutně fantastický. Jen tak mezi řeči, jak jsem se vyjádřil k tomu Keychronu. Je to specifikum Mac Studia Ultra. Nerozumí si u Mac Studia Ultra Bluetooth s Keychronem. Přesto všechno, Keychron myš, žádný problém. A Keychron klávesnice, absolutně žádný problém třeba s Mac Mini, M2 a podobně. Ale M1 Ultra má s Keychron klávesnicí prostě nějaký problém. S Nufi nemá, s Corsairem nemá, s jakoukoliv jinou značkou prostě nemá, jenom se mě to zatím stalo u toho Corsairu. A nebyl to malfunction klávesnice, protože to bylo na 2 klávesnicích vyzkoušeno. Ale u PCčka úplně v pohodě. U PCčka žádný problém a PCčko je pod stolem. Takže tak, nemám, co bych tomu víc řekl. Vy mě samozřejmě tady do komentářů, jak se vám tyhle ty klávesnice líbí, jestli byste byli pro mít dostupný takovýhle merch, nebo takovýhle. A pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet, budu do toho obrovský moc rád přijít za náma live, na stream na Twitch a checknout coffee, protože boom, jak to vidíte, tak to tam je. Já vám děkuji za koukání, mějte se hezky, uživejte si život, rozmazlujte se, buďte v pohodě, buďte zdraví. Zatím čau!